Ahojte lidičky, zdravím vás Klinkovic, Josefovic z domu. Jenom bych chtěl říct, že mám se celkem fajn, ale na to, že nemám peníze, mám jenom pár korun do důchodu. Důchod mám 10. za 18 dní, že musím nějak vydržet. Nejsem na tom, nejsem žádný miliardéř nebo triliardéř, jak si někdo myslí. Možná, že jsem, ale nejím o tom. No jenom to jsem chtěl říct, tam mám králíkárnu, to nemám já, to mám bracha. Máme králík. Tam jsou na slunku, tak jsou ospálí. A tam jsou další, tam jsou mladí. A samice, to je všechno. To je všechno, tak čau.